Dneska se podíváme na můj oblíbený subreddit Check Memes. Jdeme na to. Pokaždé, když hrají s kámošem prší, stojíš, nestojím, stojíš. No tak stojím, no. Stojíš ještě jednou. To je to nejlepší, co prostě můžeš udělat. Stojíš ještě jednou. Nejlepší play v prší ever. Dlouho jsem už nehrál prší, asi bych to měl změnit. Kámo, prostě, když se ti povede tenhle play. Seriózně, stojíš, nestojíš, stojíš a ty dáš ještě jednou stojíš. Překládání názvů filmů a seriálů do češtiny. Všechno v pořádku. Překládání názvů her do češtiny. Občas to jsou sice výjimky, ale ty jsou vzácné. Já uvažuji, jaký hry se překládají jako do češtiny, jako z hlediska názvu, protože jsem něco by se ti nelíbilo na radioaktivní spát nebo povinnost volá. Povinnost volá je samozřejmě moje oblíbená střílecí hra. Rozhodně. Šnekeš, will you snail? Co? Sleduj psy? Sleduj psy. Válečné kladivo 40 tisíc. Nice. Mezi námi, jo. Mezi námi podezřelý, podvodník. Červený je nějaký pod. Těž vyráběj je skvělý. Minecraft prostě. Padající hoši. Fall Guys, že jo, samozřejmě. Týmová pevnost, Team Fortress, klasika. Červené mrtvé, vykoupení 2. Red Dead Redemption. Velké ukradnutí auta. Hry by se měly začít překládat, rozhodně prostě. Tohle je chyba, nevyužitý potenciál. Vaše ctihodnosti, žalovníček žaluje, pod nosem si maluje. Přesně tak, tohle, ve chvíli, kdy tuhle hlášku polneš u soudu, vyhrál si. Automaticky je výhra tvoje. Nikdo už není nad tebou, jo? Namaloval husu, potom jí dal pusu. Tečka, vole, prostě končíš. Holubí dům. Nice, velmi dobrý. Zbraň z tebe ještě nedělá vraha. Stylový oblek z tebe ještě nedělá úspěšného člověka, ale přenosný reprák na veřejnosti z tebe udělá pořádného čůka. To je prostě speciální skupina lidí. Jestli všichni máme rádi přenosný reprák, všichni se rádi někam sedneme a pustíme se prostě jako hudbu, ale mě to občas fascinuje, že prostě někdo jde a má ten reproduktor v ruce a jde sám a poslouchá skrz to hudbu. Není prostě jako o dost jednodušší si vzít sluchátka, slyšíš to jenom ty, spotřebáváš míň energie, nenamáháš svoje ruce a nikoho neobtěžuješ. Kdo jsou ty lidi? Kdo jsou ty lidi, který prostě chodí s reproduktorem? Já to nechápu. Nerozumím tomu. Když hraješ prší a lízneš si všechny čtyři svršky. Realita může být jakákoliv, chci já. Jo. Je to pravda. Proč je tolik prší memes? To cením. A co teprve všechny sedmi? What gives people feelings of power? Money? Částečně. Status? Částečně. Když v kouzelné školce ukážou tvůj obrázek? Ne! Víte, co dává lidem pocit síly? To, když přijde Michal na svatbu na vaši narozeninovou oslavu. Na moji oslavu přišel. Michal Nesvadba, udělal by zlepenky, medaily zlatou. Tomáš, to má i fotky, může sem nastřihnout. Bylo to skvělý. Díky moc, Michale, bylo to fajn. Patpeš, potom text, kvalitka by vyšerá na chodbě školy. Patpeš je samozřejmě jako nejsilnější svatá postava, kterou zná. 100%, nevím, kdo je nad Patpežem. Grand Check Auto Prague City. Já jsem na to zvědavý, jestli se s tím policejním Ferrari stane to, co se stalo s policejní i8, že místo toho, aby s tím jezdila reálně dálniční policie a někoho tím naháněla, takže prostě to rozstřelí někdo vysoce postavený, když si půjde dát joyride. To je samozřejmě otázka, na kterou nikdo z nás nezná odpověď, ale je to stylovka, jakože je to cool, mě to nějak jako neuráží, asi mi to je jedno. Vyberte všechny obrázky, na nichž je prase. Průměrný XXX Lutz fanoušek, průměrný IKEA Feinschmecker. Nikdo není fanoušek XXX Lutz, nikdo podle mě. To jako neexistují takový lidi, prostě masový kuličky jsou náboženství. Byl jste někdy v IKEA v sobotu na oběd? Nechoďte tam, je to past. Nebudeme se tomu smát. Jdem dál.
Advik mím. IKEA a jejich masové kuličky za polovinu během dnů masových kuliček. Já. Kdy byl den masových kuliček? 23. srpen. Ne, on je 28. srpna! Kdo je sakra Tomáš Blbý? A proč je zmíněn vždycky, když potřebuji s něčím pomoct? To jdu poslat Tomášovi. To jdu poslat Tomášovi tohle. You are known for Prague? Ne? Beer or castles? Porn and socks and sandals. Jako, já jsem taky žil v domnění, že Česká republika je známá pro Prahu a pivo, ale všechny mým zahraničí jsou jenom na ponožky v sandálech a rychlý prachy. Priority jsou priority prostě. Jsme módní ikony. Ti, kteří chtějí přijít o panictví co nejdřív. Ti, kteří chtějí přijít o panictví, až najdou tu pravou. Samozřejmě, to je důležitý. To je smysl celého života. Tohle je naprosto přesný mým. Všechno v pořádku. I never lost my virginity because I never lose. Tohle je nejlepší komentář, absolutně. Nikdy. Pikový král nebo něco, nevím, nehraju karty. Breaking Bad, můj nejoblíbenější seriál prostě, už jsem ho dlouho neviděl. Ne. Proč tady jsou samý bebečka, který ani nemůžeme dát do toho videa? Parmezán. Je to parmezán, prostě. Je to parmezán. Jsem rozhodně na zelený straně. Jsem ready na to mečovat, ale prostě parmezán. Míšovi šílenosti. A hlavně tam nejsou žádný vosy. Minecraft 1.15. I'm about to end this man's whole career. To je pravda. Prostě ten song už nikdy nebude jako dřív. Ty, co ho objevili po tom, co vyšel Minecraft 1.15, tak už se na něj nikdy nebudou koukat stejně. Nikdy. Pajdovi, viděli jste, co teď dělá Míša? On je dospělej. Už je dospělej a dělá anglickou hudbu. Teď trendovalo na TikToku, ještě předtím, než jsem se ho smazal. Pořád ho nemám. Tak tam trendovalo, že se potkal s nějakou svojí long distance holkou někde v zahraničí. A všichni jenom. Když si to s chábry zase přehnal a v 6 ráno se vracíte domů. Je čas, soudruzi, skoncovat s alkoholem. Tohle je tak přesný. Tohle je tak přesný prostě. Už nikdy nepiju. Už nikdy. Alkohol, škola, málo peněz, holky. Já. Já ne, já jsem hrál na střední jenom Minecraft. Já na veřejnosti, moje sluchátka. Já zásadně pouštím Myšovy šílenosti, já miluji Minecraft. Tohle je nejtenčí budova v Bejrutu, jmenuje se Albasa. Je pouze 2 stopy široká v jejím nejmenším bodě a existuje jenom proto, že týpek chtěl zablokovat bratrův výhled na oceán. Což není tak důležitý, nejdůležitější je k tomu ten popisek. Průměrný 1KK byt v Praze za 5 mega. Jo, jmenuji se Pouto, Jakub Pouto. Tohle musí přestat, tohle ne. Kbelík od 18.7. ve vaší prodejně, prohlédnout fakci. Počkat, to jako reálně se někomu ukázala reklama na kbelík a že si můžeš prohlédnout akci a že bude od 18.7. na mojí prodejně? Snad kýbl, ne? Ne, kbelík. Z G na začátku, kbelík. Pozemek školní zahrady. Škola není vězení. Taky škola. Proč by tam dávali sakra osnatej drát? Buď fakt nechtějí, aby ty děti se dostaly ven, anebo fakt nechtějí, aby se někdo dostal dovnitř. Nejhorší na tom je, že seriózně nevím, co z toho je víc pravděpodobný. Párek v rohlíku, picador. Nikdo to nepoužívá, nikdo. Nikdo. Zákaz používání slova picador. To prostě neexistuje. Jedině Parkinson. S Parkinsonem se dneska rozloučíme, protože to je oficiálně můj nejoblíbenější způsob říkání a nazývání parku. Odteď, Parkinson. Já si jdu koupit nějaký Parkinson a vy se můžete mít pěkně. Díky moc, mějte se a zatím čus.